Zdravím, Žerpařny. Tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu z mé série První dojmy. A dneska tady máme velice známou hru Middle-earth Shadow of Mordor. A tahle hra je poměrně teďka profláklá, tak jsem si říkal, že bych byl hloupej, kdybych na ní neudělal video, abych vám ukázal, jestli to za to opravdu stojí. A jako ono to není zas tak první dojmy, jakože jsem tuhle hru dohrál za den. Dojmy. Nějak jsem se do toho prostě hrozně pustil a dohrál jsem to, aniž bych stihnul natočit nějaký první dojmy. Takže tohle budou už takový druhý dojmy. Aspoň o té hře, ale budete vědět něco víc. A o co tady jde? V podstatě jste Talion, což je ranger, který mu zabili rodinu. Blackhand mu ji zabil, což je samozřejmě ten, jak se to říká, pomocník Saurona. A vy jste taky umřeli v tom samém boji, ale potom, co jste se umřeli, tak do vás vles takovej wraith, dalo by se říct, všichni víte, asi to jsou wraithové, no v podstatě jsou to takový duchové, dalo by se říct. A teď vás nevyužívá, ale prostě je ve vás a vyplníte nějaký úkoly pro něj a zároveň se snažíte pomstit svoji rodinu. To je tak jako ve zkratce, o čem to je, aniž bych vám tak nějak prozradil hlavní dějovou zápletku. Tak, ochočíme si tady Karagose jednoho a projedeme se na něm. A mezi ním vám vysvětlím takové základní věci. V podstatě si tuhle hru můžete představit jako takový Assassin's Creed Středozemě. Máme tady, když se na to podíváme, máme tady mapu v podstatě s dvěma lokacemi. Jedna je tady, Sea of Nurnen, a jedna je, myslím, že tady to je Udun? Nebo pokud se nemýlím, no to je jedno, to není zase tak důležitý, a celý se to odehrává v Mordoru. A máte tady samozřejmě to rozdělené na různé čtvrtě, dalo by se říct, v každé čtvrti je taková věž, kterou můžete objevit a ono vám to odhalí celou tu lokaci nebo celý ten distrikt, ke kterému to patří, celou tu čtvrť, a pak se vám tam objeví různé side questy. Je to velice podobný jako Assassin's Creed. A samozřejmě, když děláte tady ty sidequesty, tak získáváte tam ten reward, jak si můžete všimnout, to, co začíná na M. Já teď asi nejsem úplně jistý, jak se to jmenuje. A tady se to dozvíme. Možná nějaký. To není to důležité. Prostě to jsou body, které získáváte, abyste potom mohli koupit různé upgradey. Jo, třeba mít víc slotů na takové upgradey nebo v podstatě enchanty vašej zbraně, dalo by se říct. Jo, tady na ty runy, vidíte, já tady mám odemčený 4 sloty, ještě tady mám pátý. A tady ty runy získáváte, když zabijete různý orky, ale k tomu se všemu dostaneme. Zabijeme tady toho. V podstatě máte samozřejmě hlavní dějovou linii, že jo, jak to tak obvykle bývá, a potom ty sidequesty. Těch sidequestů je neuvěřitelně velké množství a může se vám stát, že se do toho tak zamotáte, že úplně zapomenete dělat hlavní dějovou linii, jo. To vůbec není neobvyklý. Já, než jsem se dostal ke svojí hlavní dějové linii, tak jsem už byl tak nabušený, že v podstatě to pro mě nebyla moc ani výzva. Tak si tady ukážeme aspoň nějaký kombat, jak to funguje. Neberte to tak, že to budete mít všechno úplně to, co mám já, ne, na začátku, já už tam mám nějaký upgradey. Ale jedna věc, na kterou samozřejmě tahle hra trpí, stejně jako trpěl Assassin's Creed, je, že je to velice, velice repetitivní. Jo, ten kombat mi přijde celkem fajn, ten kombat je takovej batmanovský samozřejmě, že
lítáte od jednoho nepřítele k druhému a v podstatě máte takovej, jak to říct, takovej flow, jestli víte, co tím myslím, a skáčete od jednoho k druhému. Nabíjíte si takzvaný hit streak a když ho máte nabitej, tak potom můžete používat různý finishing movey, jako ten execution a tady to máme zrovna jednoho kapitána. Tak si můžeme ukázat, co to je. Tady ty kapitáni, to jsou nepřátelé, který jsou v podstatě sloužej Sauronovi. Tak. A můžeme se tady podívat, jak to vypadá. Tady vidíte Sauronova armáda. Můžete postupně skrz ně prostě jít, zabít je a potom eventuálně se dostat těm Warchiefům, zabít je. Vždycky, když zabijete nějakého toho kapitána nebo tady ty už vyšší elite kapitána, potom Warchiefy, tak z nich získáváte ty runy. A ty runy mají různý levely, je to normální, pak jsou tam nějaký takový zácnější, potom epický. Samozřejmě čím vyššího zabijete, tím větší máte šanci na nějakou epickou runu, kterou si potom můžete tady hodit do té vaší zbraně. Já tady konkrétně teďka mám, že mám větší damage nějaký celkově, nebo když se mi nabije hit streak, tak mám větší damage. A potom tady mám takovou věc, která mi, jak to říct, která mi prodlouží takový moje speciální kouzlo, který si můžete všimnout, že je tady. Jo, vy nevidíte moji myš. Nicméně je vpravo dole vedle mapy. A to když se mi nabije, tak mám neomezený množství exekucí, což je takový to, jak jste si mohli všimnout předtím, ten zpomalený záběr. Tady to začíná být pěkně nebezpečný. Pěkně nebezpečný. A tady si můžete všimnout, co se stane, když umřete. Nebo v podstatě neumřete. Jo, máte šanci, že mu to ještě na poslední chvíli vykryjete. A já bych teďka rád, tohle je zrovna jeden z těch opravdu těžších kapitánů, protože na něj nemůžete, wow, co se stalo? Sakra, no tak vidíte, že jsem umřel, objevil se tady další kapitán, nicméně, to bylo tím, že jsem vůbec nevěděl, co se stalo. A když vás někdo zabije, aspoň se na to můžete podívat, tak ten kapitán se tak nějak může posunout v té Sauronově armádě. Potom bude silnější, bude mít víc followerů, když ho budete chtít zabít. Je to velice, velice pěkně promyšlený, tak to skipneme. A vy, jelikož máte v sobě tady toho Wraitha, kterýho si můžete všimnout teďka tady, tak nemáte šanci jakoby umřít, jo? Když se to tak veme, tak nikdy neumřete. Ale jakoby umřete, ne? Já myslím, že to chápete. A možná to začalo pršet, což v Mordoru asi není vůbec neobvyklý. Chci se podívat, jestli tady je ještě jeden z těch typanů, ale vypadá to, že tady není. Tak, vylezeme nahoru. Zkusíme si ochočit Karagose. Pojď, nebo víte, co uděláme? My si tady vezmeme upgrade a tenhle ten upgrade nám dovolí ochočit si Karagose, když na něj klikneme pravým a zmáčkneme Z-ko. Tak. A Karagos už je náš. A nemusíme se s ním ani omylem prát. Zkusíme zabít tamhle toho jednoho, kterýho máme označenýho na mapě. Abyste viděli, jak to funguje. Samozřejmě ta hra vypadá velice pěkně, to jste si asi už určitě sami udělali obrázek o tom. Je tady spousta věcí, které můžete dělat okolo. Kromě té hlavní mise můžete sbírat různý takzvaný itindily, což jsou takové reliky, které vám zase přidávají ty MK, kterých si za boha nemůžu vzpomenout. co to je, nebo jak se to jmenuje, ono to má samozřejmě vždycky takový lotrovský jména, jako pána prstenovský jména, to znamená, že není úplně jednoduchý si je zapamatovat, i když tu hru celou hrajete. A tak můžeme zabít Warchiefa, anebo můžeme zabít, jo, ono tady tam je taky Warchief, dobrá. Tak, půjdeme sem, musíme dismountnout, bohužel, a teďka začneme misi. Tak,
A pak vám ukážu ještě jednu věc, až se mi to naloduje. A občas máte u nějakých těch Warchiefů různé věci, které musíte splnit předtím, než je zabijete. Vidíte, tady máme zabít jeho 5 pomocníků, nebo podporovatelů, dalo by se říct, kteří jsou vyznačený na mapě, pomocí nějakých těch exekucí, jo? Ať už je to na zemi, nebo v kombatu, nebo něco podobného. A taky samozřejmě si můžete vybrat to, že každou misi nebo hodně misí budete hrát ve stealthu. Takže já půjdu tady nahoru. Tak, tady slezu dolů, aby mi nikdo neviděl. To, že prší, se moc často mi nestávalo. Mimochodem. A já si ani nejsem jistý, jestli to dá vypnout. Myslím, že asi ne. Já opravdu si vůbec nespomínám, že by mi někdy pršelo. To je vážně, vážně divný. Tak, tady mu dáme takovej stealth kill. A já už vůbec nevím, o čem jsem mluvil. Tady ještě někde je další den. Tamhle. Tak zkusíme zase jinou stealth exekuci. Tak, uděláme tady na okraji. A šoupneme ho na zem. Jako, je to opravdu pěkně udělaný. Jediný problém toho je, že je to extrémně jednoduchý. Jo, opravdu je to až moc jednoduchý, ta hra. Teďka, co jsem umřel tam u toho, což ani vůbec nevím, jak se stalo, tak to bylo v podstatě po druhý, možná po třetí, co jsem za celou tu dobu, co tu hru hraju, umřel. Takže asi si uděláte obrázek, jak moc jednoduchý to je. No dobře, tak prostě uděláme tohle sto a půjdeme do nich. Hop, jelikož nemusíme se bát. Vždyť jsem tě přeskočil, sakra. Nebo chtěl jsem tě přeskočit, respektive. Tak, nabijeme si tady killstreak. Bohužel jsem jednoho zabil, aniž bych použil tady tu exekuci. Ale to se nedá nic dělat. Myslím, že už tady někdo vypustil na nás poplach. Pokud se nemýlím. To nevadí. Je tady spousta lidí. A já jenom chci zabít jeho podporovatele. Zase ten Ugu? To je ten samý jako předtím, toho naprosto nesnáším. Jak říkám. Proti němu je opravdu poměrně složitý bojovat. No. Nicméně... Zabijeme tady toho. Tak. Aha. Tak. Vidím, že jsme ho zabili ještě dřív, než jsem na něj stihl použít nějakou tu exekuci. Nevadí. Tak pořád tady máme ještě tohodle. Ne! Sakra. Mám moc velký damage na to, abych se k němu zkusil dostat takhle normálně. Ono, až potom, co teprve splníte tady ten, tak víte co, já si to nabiju na někom jiným. Tak, raz, dva, tři, čtyři a pět. Sakra. Tak, dobrý. Já mám totiž takovej, jak se říct, takovej zase upgrade, nebo skill, že když mě jednou trefí, tak mi to nepřeruší ten můj hitstreak. Stejně jako mám upgrade, že můžu použít dva ty hitstreaky za sebou, proto si občas můžete všimnout, že jsem použil dvě exekuce. Tak zase si to nabijeme trošku. Paráda. Tady ten fokus, tady to zpomalení času můžete vypnout vždycky v Mashem Space, vidíte, se to zrychlilo. Což samozřejmě nechci. Tak, jednou ho trefíme a pak ho zabijeme. A konečně se na nás přijde podívat ten Warchief. Jo, ještě se na nás nepřijde podívat, ještě jednoho. Sakra. Tamhle ten s tím štítem, jak má na sobě nad sebou takový ty divný ty. Tak, když se na to podíváme na mapě, tady ten, jo, Intel. To znamená, že když si s ním promluvíte, prostě tě ho chytíte a promluvíte si s ním, tak on vám dá informace na nějakýho toho Warchiefa. Takže vidíte, že tady už jsem ty informace shromáždil, takže vím, co jsou jeho slabiny. Například může být zabitý instantně ze stealthu,
nebo se bojí toho Karagose, nebo Ghoulu, nebo když ho někdo zapálí, je proti ranged atakům, je imunní a podobné věci. A kdybychom se podívali třeba na tohodle, tady to taky znám, jo, tady to taky znám, ale když to bude u někoho, koho to neznám, tady vidíte, máme, nám to píše, že aby jsme získali nějaký jak se to říct, podrobnější detaily o něm, tak musíme shromáždit intel. Takže musíme buď to vyspovídat nějakého dalšího kapitána, nebo například můžeme vyspovídat ty, kteří vám rádi dávají informace, když se k ním dostanete blízko. Tak jo, tamhle jsou dva kucí, tak já se jim zkusím podívat na zoubek. Já to opravdu říkám nerad, jo, co se týče přirovnávání jedné hry k druhé, ale opravdu musíte uznat, že to vypadá strašně, strašně moc jako to. Tohle jsem nechtěl udělat. Tak, nejdřív ho vysajem, aby jsme získali nějaký šípy a pak zabijeme tady toho exekucí. To znamená, že se na nás přijde podívat ten Warchief. Mimochodem, když někoho vysajete, tak jak jsem to udělal já, získal jsem nějaký ty elfshoty a podobné věci, to jsou ty šípy, které můžete střílet z vašeho luku, jediný šíp, který můžete střílet z vašeho luku. Tak, za prvý teda mám upgrade, že... Tak. A já myslím, že ten je mrtvej. A je to samozřejmě tím, že jsme viděli tu jeho slabinu, že může být zabitý ze stealthu instantně, což samozřejmě normální Warchief být nemůže, jo? Nebo některý další Warchiefové být nemůžou. Takže ostatní fighty by byly daleko těžší. Ale tady aspoň vidíte, že se vyplatí se je získávat ten intel. Tak, a to samý můžeme udělat teďka. Tak, dobrá, já jsem ho teda zabil, což jsem úplně neměl v plánu, ale to se nedá nic dělat. Tady ty věci, co jsou tam na zemi, mimochodem, tak to jsou ty runy, jo? Kdyby to někoho zajímalo. A tamhle to je nový Warchief. Ale já myslím, že mi uteče, ne? Uteče mi. Ha. Tak. A já ho zkusím samozřejmě zabít. A rovnou, když jsem u toho, tak. Vem ho. On samozřejmě může být imunní vůči nějakým věcem. Shit, prosím, skoč dolů. Jo, děkuju. Tak, pojď za mnou. Jenom pojď za mnou. Hop, hop, hop. A hop. Dáme mu jednu exekuci. A potom mu asi pošlu druhou exekuci. Tak. Vykryjeme to tady tomu. Trefíme ho. O pytle, to jsem nechtěl. Ne, jdi pryč. Jdi pryč, jdi pryč. Prosím. Ať je, on je imunní vůči tomu. Jo, pytle. No, naštěstí se rozhodnou šplhat nahoru. Samozřejmě my jsme rychlejší ve šplhání nahoru. A samozřejmě ty Warchiefové vám můžou i utíct, když si nedáváte pozor. Tak. Což samozřejmě my bychom neradi, aby nám utek. A teďka občas se stane, že se vám tady objeví tady to a já ho dominatnu. Aha, to znamená, že ho budu ovládat. Tak. A on bude teďka náš. Takže máme ve svý službě jednoho toho Warchiefa. A můžeme si vytvářet různý takový ty takzvaný power struggles, který se vám objeví na mapě a za ty získáváte potom body a pomocí těch bodů se tady na to můžeme podívat. Získáváte tady za to ty červený body, vždycky, když vyřešíte nějaký ten power struggle nebo zabijete Warchiefa, po případě kapitána a postupně se vám odemykají jednotlivý vrstvy tady toho, než se dostanete úplně ke konci. Tak já si myslím, že to jsem tak nějak vysvětlil všechno, co v téhle hře jde. Necháme ho běžet. A tamhle ještě jeden typan. A já si myslím, že ten utíká. Nebo co se snaží dělat. Jo, to je ten Combat Master. Toho nemám rád. Tak, já bych teda radši
rád. Ne! Sakra, víte, co chci udělat? Já chci od to tady Karagose dostat z toho. Protože si myslím, že se jich bojí. Nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že se jich bojí. Nicméně, můžeme udělat tady toho, tady ten je pěkně otravný. Tenhle je taky otravný. Tenhle je taky otravný. A teď mu samozřejmě tím neuděláme v podstatě žádný damage, protože je to Combat Master. Tak, ale můžu jít sem. Tak, můžu udělat tohle. No, chtěl jsem odskočit pryč, ale nestihnul jsem to zmášnout tak brzy. Naštěstí, když uděláme tohle a zmáčneme Z-ko, proč to nejde? Proč nemůžu mačkat Z-ko? Že bych na to neměl dostatečný... Jo, já nemůžu mačkat Z-ko, protože on je mrtvej! Ne! Já chci jít pryč, tebe nemám rád. S tebou bojovat nebudu, protože ty se mi prostě nelíbíš. Tak, místo toho tady sebereme Intel. Budeme doufat, že on nás mezi tím nezabije. Ten Intel občas taky můžete najít na zemi. A pak si akorát kliknete na koho chcete. A on vám to ukáže všechno, co o něm potřebujete. Takže, tohle je Middle-earth Shadow of Mordor. Celkově se mi ta hra líbila, ačkoliv mi přišla strašně moc jednoduchá a ty sidequesty jsou velice, velice repetitivní a jediný, proč je hrajete, je, abyste získali ty body a potom získali ty kouzla. Není to ani moc pro zábavu. Zase na druhou stranu ten kombat je takový plynulej, jako byste čekali od nějakého Batmana nebo něco podobného, takže zas tolik to nevadí, že musíte tolik bojovat v podstatě úplně tím samým způsobem. Příběh není špatný, točí se to kolem samozřejmě ukování prstenů, pšt, hop, a okolo vaší rodiny, ten váš raid tam má nějakou svoji agendu, vy máte nějakou svoji agendu a celkově to nějak všechno se spojí dohromady. Nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, kdybychom se dostali nějakých 300 likeů, bylo by to úplně super, já myslím, že to se dostaneme, ne? To zvládnete, i když normálně like nedáváte, tak na něj klikněte, ono to opravdu hodně pomáhá. Já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.